Já jsem Diviška a vítejte u dalšího videa, konkrétně tadyhle z Robloxáku Robloxového. Ráda bych vás pozvala na Starfest, kde budu společně se Showtimem vystupovat. Je to takový zajímavý festák, kde byste si mohli užít spousty zábavy. Tady máte datum, je to v Praze, v Brně a v Ostravě, takže nezapomeňte dorazit aspoň na jedno z těch míst. Odkaz máte v popisku videa a jestli mě chcete nějak podpořit, tak to kupte přeze mě. A já mnou uvidím, kolik z vás tam uvidím. See ya there. Já jsem nechala chvilku tu hru běžet, ať máme co nejvíc peněz, ať můžeme prostě co nejvíc stavět samozřejmě, protože o tom to prostě je. Máme jakože 73 návštěvníků, od posledně se to jakoby moc neposunulo, abych řekla pravdu. Koukala jsem se a je tady, bych si tady chtěla přidat Fencis, ale možná asi ne hnedka teďka. Teďkon bych chtěla přidat něco takového, ale to asi sem nevejde, že? No, mě to je trochu jasný. Mohli bychom sem přidat nějaký další zábavné věci, tenhle, ale my na to nemáme úplně prostor, že? Možná bychom měli rozšířit ten prostor tady. Dobrý, tak něco takového by bylo úplně ideální. Vejde se to sem, nebo jestli slyšíte kočky, že si za mnou hrajou, jo, tak hrajou. Králi, co to děláš? Jako nemáme úplně jakože peněz na zbyt, ale tak když tak prostě pozastavím zase hru a nechám to běžet. Co takhle? Co? Je to tady. Je to tak jako levituje, doufám, že se to nějak nastaví, protože se to nebude levitovat, ne? Ježíš Maria. Chtěla by to cestu. Tady by byla taká jakože normální cesta. Ježíš, teď jsem to tady trošku. To nevadí. Uděláme to takhle elegantně. Takhle by byla cesta jako klasická. Fronty budou asi velký, no. Tak to bych mohla přizpůsobit takhle frontě. Co třeba tohle, nebo tohle už máme? Úplně zapomínám, co tu mám a co tu nemám, ale tohle tady ještě nemáme, koukám. Nebo toto kolo? Tak. A potřebujeme sem hodit ještě takovou tu frontu. Jo, to bude super. Open, tak. Tohle to bych mohla dát taky open, tak. Ať sem lidi začínají chodit. Začíná se nám tady stmívat, možná bych tady mohla dát i koše, protože koše jsem zjistila, že jsou docela podstatná věc. Blbečkové tadyhle cti prostě nejsou schopní uklízet po sobě. Nechápu to. Proč jsou tak strašně neschopní a neuklízí? To nejde dát jakože na stranu. Já jsem dala do prostředka koš. Vadí to? To je jedno, ježišmarja. Koukám, že tady máme nějaký daily bonus, tak proč ne? Už jsem docela dost utratila penízků. Upsí. A mohli bychom sem dát rovnou nějaký světla, protože světla jsou taky důležitou vlastně součástí. Jinak prostě neuvidíš, jo. Kde to je? Kde to je? Jo, světla, dobrý. Jasně. A proč to jakoby, já bych to chtěla dát tak jako podél. Proč to ne? Já vím, že to tam půjde, ale teď jako fakt nevím, co mám dělat. No, těch světel jsem prostě pár dám, ať trochu vidíme na ten park a zároveň ty lidi, ať se tady jakože nebojí, že jo? Protože nechceme mít děsivý, zábavný park. A proč mi to sem nejde dát? Já to asi nechápu. Tak, koukám, že už sem jezdí, to je docela v pohodě. Připadám si šikovná, ano. Dobrý, tak tady světlo. No tak, to zvládnu. Já se z toho zblázním. Pomoc. To mi úplně ničí tu hru, ten zážitek z té hry. Hlavně, že to tady dát jde, co podél. Ale koukám, že na tohle kolo chodíte docela, nebo chodíte, jakoby, je tady pár lidí. A i tady docela pár lidí vyšlo, ježišmarja. Ježišmarja, jsem se opět zasekla. Sem bych mohla dát nějaký ještě papání, protože si všichni stěžujou, že nemají žrádlo. Tak, ať to je pěkně podél, tak, ať utrací prachy. Ano, přesně tak. A tohle to asi budu muset zničit. Máme už docela jako hezký ten park. Mohli bychom se projet na tomhletom. Vepředu je to nejlepší. Ahoj, kámo, jdeme se projet. Ježišmarja, to bude hustý. Ano, mimochodem, za chvilku brzičko vyjde vlog z Floridy, přesně tohle to jsme tam zažívali, já jsem to celé natočila a určitě tam bude nějaký sestřih, nějaký dojmy, pojmy a takhle. To na mém hlavním kanále Diviška, tak na zdraví, jedeme, už se to rozjíždí. Wow, tohle jsme taky zažili, to si... No tak ale to je třeba mega skvělý, to je úžasný. Jako kdybych tam byla doopravdy, já mám strašně ráda tadyhle horský dráhy, ale strašně ráda. Doporučuji všem lidem, co stojí frontu, doufám, že tady budou fronty už plně přes celý, protože to za to stálo, stálo to za to. Chtělo by to, abyste sem chodili víc. Už máme normálně dvě takovéhle velké horské dráhy, mám z toho radost. Takže se můžeme pojat na tuto. To vypadá, že ježiši, já jsem tady s nějakým čedem. Dobrý den, čede. Snad to bude aspoň trošku zajímavý. Ono se takhle zasekává po každé. Aha, wow. Vidíte, jak jdou vzhůru nohama. Taky nezapomeňte, že mám svůj vlastní merch, takže www.diviška.com, utíkejte se podívat vlastnoručně batikované oblečení. Vlastnoručně jakože mnou batikované oblečení. No nic, já už si dolů. Chci zase dolů. Já chci dolů. Já se o tom teď asi nedostanu. Já to budu muset asi dojet, že? Tak já se posadím a počkám, no. Já jsem doufala, že bych mohla jako vypadnout a vypadá to, že asi to nebude tak jednoduchý. Ne, počkej, teď, no tak teď asi ne. Ano, vylez ven, dobrý, už jsem fuč. Ježiš, to trvalo. Krásný. Docela nám to tady frčí, 97 lidí už je docela obsahné, podíváme se na hodnocení. Třeba už tam máme 2,5 hvězdičky. 3 dokonce už máme. No tak to je skvělý. Tak to jsem na nás pyšná. Přemýšlím, jestli tady chci nechat tu věc zelenou, anebo jestli dám pryč, abychom tady mohli mít cestu do zádu. Nevím, ale možná postavíme nějaký další tadyhle věci. Počkat. Tadyhle na tomhletom plácku se úplně jako nabízí nějaká věc. Něco prostě. Cokoliv. Možná i malého. Ale to už tady máme, ne? Ty hrnečka. Tam nikdo nechodí. Asi nemá cenu stavět, když tam nikdo nechodí. A tohle to tady už je tak jednou. Tohle to by možná šlo. Ježíš, já jsem z toho úplně zmatená. A tahle loď by byla zajímavá. Lodička. Ježíš, teď jsem se tady někde. Ježíši, Maria. Ježíši. Dobrý, já to zvládnu. Tak, co třeba takhle? Fronta a cesta. Tak, open. Máme to. Yes, a tady by bylo ideální třeba nějaký jídlo hodit ještě. Refresh candy. A možná bychom mezi to mohli hodit ještě nějaký merch. Nebo záchody, těch mají málo. Na ty si stěžovali, těch mají málo, tak hodíme víc záchodku. Ještě semhle hodíme jedny záchody. Kdyby se to třeba chtěli pokáknout, víte? Jež, ale je tady to třeba úplně strašně nevyužité místo. Když to destroydnu, tak to půjde, ne? Tak, teda mega dlouhá fronta, musí si to proběhnout, ale to není můj problém. Jsem zvědavá, jestli někdy využijeme tadyhle z toho, jakože jdeme do vejšky. Ani finančně tam není moc velký rozdíl. No nic, dáme tady sedačky, ať se tady když tak můžou sednout. Lavičky jsou důležitý. A samozřejmě koše, oni už tady zase něco odhazují, halo. Vy jste fakt jako nevychovaný. Tady byl koš, který mi sem zrovna nejde dát. Ne, já jsem je dala do prostředka cesty. To jsem asi neměla dělat. Ještě jednou to zkusíme. Koš, tak. A co takhle? Nejde to? Nejde. Hele, teď už tady jde dát koš a nemusí být uprostřed cesty. Dobrý, tak. V pořádku. Co je tohle? Ale mně se to sem nevejde. Tak bychom možná mohli koupit tuhle tu část. Už to začíná být velký. Už to začíná být obrovský. Jakože fakt velký, masivní. I ty prachy docela lítají už, ale potřebujeme vydělat 17 000, to bude za chviličku. Máme fakt jako, stačí malinko a budeme mít 17 000. A dáme tady nějakou tadyhle vodovou, co to je za slovo? Dráhu, no tak pojď vydělávej, šup, to dáme semdle, water slide. Už to je fakt velké, jakože fakt velké. Najednou jsem přestala vydělávat. Halo, že v noci vydělávám míň. Teď ten park nezavírám. Jedu non-stop. Ještě trošku. A můžeme postavit tady cestu. Je to postavit tady? Tady bude nějaká cesta. Ne, do prčic, já vůbec nevím stavět. Ne, pryč. Cesta takhle okolo toho. Takhle. Aby tam nemohli přece jenom, jako je to docela nebezpečný. Už se začíná vypadat dobře. Teď bychom se mohli postavit teda tu water slide, protože už na to máme. Takhle. Máme to, water slide. Doufám, že to tady vždycky vohodí ty lidi, to by byla prča. Cesta samozřejmě, tomu se říká fronta. Tak, my si to už otevřeme a já to chci zkusit. Pojďme na to, jedem. Ta water slide vypadá luxusně, to jakože nebudu kecat, to vypadá fakt jako dobře. Ježíš Maria, myslíte, že to ty lidi ohodí? Ježíš, když bych tam byla, já bych šla do akvaparku, škoda, že to ty lidi nevohazuje, no. Ale vypadá to dobře, proč ne? Vypadá to v pohodě, vypadá to dobře. Já jsem přemýšlela, jde tady takhle okolo. Počkej, já jsem normálně odstranila nějaký ty sloupy kvůli té svojí cestě, co tady vymýšlím. No nic, takhle dáme rovnou cestu. Tak, hotov jsem. Blbý koše prostě. Proč to nemůžu dělat automaticky? Proč musím řešit takovýhle blbosti já? Ty lavičky. Ale jakmile tam jsou fences, tak už to tam jde tak jako hezky položit ten koš. Takže možná v tom je zakopaný pes. Já fakt budu dávat na každý roh. Už nám to tady jezdí, už tady frčí nahoru a dolů. Už nám to tu jede, já jsem z toho nadšená, jak tady ta moje semínka skáče, no jo, to je ono, to je nadšení, pure nadšení. Krásný. Záchody možná ještě znovu nějaký tamhle do toho rohu, kdyby chtěli lidičkovi. Já musím přemýšlet tolika věcma. 3 jsou dobrý, 3 jsou úspěšný hvězdičky, to je v pořádku. Ale zbytek už si necháme do další hry, zase to nechám běžet, ať máme co nejvíc peněz na utrácení, postavíme tady v obří krásný park. Kdybyste měli nějaký tipy další, co byste mi chtěli poradit tady do téhleté hry, tak mi to určitě napište a mějte se hezky a nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. Pa, pa.